Dámy a pane, vítám vás u dalšího videa. Naším dnešním tématem je, jakým způsobem poznat, že je do tebe kluk tajně zamilovaný. Jakým způsobem poznat, že se danému klukovi líbíš? Tohle je přesně naším dnešním tématem. Já budu velice rád za tvůj like, odběr a zvoneček a alespoň dva komentáře pod tímto videem. Poděl se o svůj názor na dnešní tématiku dolů do komentářů a jako druhý komentář mi napiš, jaký máš dneska den. Dole v popisku najdete všechny kontakty na mě, pokud máte zájem o konzultaci. Každopádně my už se nebudeme zdržovat, užijte si dnešní video, jdeme na to. Jako první bod, jako první signál zde mám náhoda. Víš, náhodou jsem šel kolem a říkal jsem si, že se zastavím. Náhodou jsem šel kolem regálu s čokoládou a vzpomněl jsem si na tebe. Náhodou jsem našel tuhle tu knížku a vzpomněl jsem si, že vlastně ty si říkala, že tohle téma tě neskutečným způsobem baví. Zkrátka jednoduše je tady až moc náhod. Zkrátka jednoduše vidíš a vnímáš, že daný muž ti projevuje to, že se na tebe vzpomíná. To, že si vzpomene na tebe v okamžicích, o kterých jsem mu například vyprávila. Když vezmu ten příklad s čokoládou, když ty mu řekneš, že máš ráda mléčnou čokoládu, on si na to vzpomene, on si zapamatuje tenhle ten mini detail. Tímhle tím samým tím muž projevuje, že za A zapamatovává si všechno, co mu říkáš, a za B, že na tebe myslí. Jako druhý signál zde mám, že se snaží o tobě vědět vždycky o něco více než ostatní. V momentě, kdy vyprávíš nějaký svůj příběh, v momentě, kdy vyprávíš nějaký svůj zážitek, on se vždycky ptá na detaily. V okamžiku, kdy budeš vyprávět o tom, co se ti líbí, nebo v momentě, kdy budeš vyprávět o svém hobby, on se ti bude ptát na detaily ohledně toho hobby. On sám bude ti dokonce nabízet, že by si rád tohle společně s tebou zkusil. To hobby. Záleží, jaký hobby máš. V momentě, kdy s ním sdílíš nějaké svoje trable, nějakou složitou situaci, on se snaží co nejvíce do detailu tuhle situaci rozebrat a snaží se ti co nejvíce v této situaci pomoci. Snaží se pochopit ten tvůj problém, snaží se pochopit, proč se do té situace dostal. Zkrátka a jednoduše můžeš vnímat opravdu jeho velkou pozornost, co se týče tebe samotné jako osobnosti. Jako třetí signál zde mám péče o tebe. Ale péče o tebe, co se týče různých drobností a maličkostí. V momentě, kdy ti bude někde trčet nějaký vlas, on ti ten vlas vlastně upraví. V momentě, kdy bude venku zima, on ti připomene, že by si měla lépe obléknout. V momentě, kdy bude například venku pršet, on bude ten, kdo vezme deštník a buď se s tebou rozdělí o ten svůj, nebo ti vezme jeden zvlášť. Zkrátka jednoduše, ta jeho péče, ta jeho pozornost je věnovaná detailu. Snaží se tě opečovávat, vlastním svým způsobem chránit před tím, aby tobě se nedělo něco špatného, nebo aby ses ty necítila sama o sobě špatně. Jako další bod zde mám reakce na konkurenci. Co se budeme? V okamžiku, kdy se nám nějaká dívka líbí, tak samozřejmě každý muž, kterýmu nedej bože daná dívka dělá kompliment, nebo o kterým začíná mluvit až tak jistým způsobem, zasněným způsobem, tak je pro nás konkurencí. Jakým způsobem ten okamžik může nejčastěji reagují? Jeden typ mužů začne toho druhého, tu svou konkurenci, nějakým způsobem schazovat a říkat, no tenhle ten kluk ta rozhodně pro tebe není vhodný, a zkrátka jednoduše začne ti poukazovat na jeho stinné stránky. Druhý typ mužů z ničeho nic zmlkne. Z ničeho nic se stáhnou sami do sebe. A v momentě, kdy budeš s nimi rozebírat tohle téma, budeš mluvit s nimi o tomhle tématu, v ten moment vlastně budeš vnímat, že oni jako kdyby se snažili před tím tématem utíct. Jakmile vnímáš a cítíš, že pro muže je tohle citlivé téma, ať už reaguje přehnaně, jak bych to řekl, možná agresivním způsobem jistě, můžeme to tak říct, a nebo naopak se až moc stahuje, tohle znamená, že mu to není lhostejné, znamená to, že mu na tobě záleží a tohle téma je pro něj citlivé. A tohle ve většině případech bude muž dělat jenom v momentě, kdy se do tebe zamiluje. Další bod, další projev je kolikrát tak banální, že my se ve spoustě okamžicích vůbec tohle bodu nevšímáme, nebo tohle projevu si ho vůbec nevšímáme. Totiž máme jako v hlavě vysněno, že zkrátka jednoduše v momentě, kdy se někomu budeme líbit, tak nám to bude projevovat dary, obrovskými dary, bude nám to říkat, bude o nás skládat básně a tak dále. No a zapomínáme na ten nejvíc banální bod, a to je jeho přítomnost. Na přítomnost člověka, kterýmu se líbíme. Na přítomnost člověka, který vlastně o nás má obrovský zájem a který je do nás největší pravděpodobností i zamilovaný. Jestli vnímáš, že daný kluk je vedle tebe, co nejčastěji to vůbec jde,
jestli vnímáš, že daný muž tam je pro tebe tak často, jak jen to jde. I kdyby si dělala sebe větší kravinu, i kdyby zkrátka jednoduše vedle tebe jen tak byl a o ničem jste nemluvili, pro tebe by to bylo divný, nebo je to pro tebe divný, že sakra, já tady jenom sedím, chci si číst knížku a ten kluk vedle mě stále sedí a z nějakého důvodu ani se mu nemusí mluvit. Tohle to je dámy jen kvůli tomu, nebo tohle to muži dělají právě kvůli tomu, aby vedle vás mohli jen být. Aby mohli být vedle objektu, který se jim neskutečným způsobem líbí a do kterého jsou zamilovaní, nicméně bohužel nevědí, jakým způsobem to vlastně tobě říct. Velice často opravdu takové banální věci, takové věci, kterými bereme jako samozřejmost, jsou právě těmi největšími projevy ty zamilovanosti, protože ne každý vedle nás bude v okamžiku, kdy vlastně se nic neděje. Ne každý vedle nás bude jen kvůli tomu, aby vedle nás byl. Jako další bod na dnešním seznamu zde mám, který já bych řekl, že v poslední době je víc a víc používaný muži, je lajkování každého tvýho příspěvku, je sledování každého tvýho instastory, je mezi prvními, kdo se podívá na tvé instastory, vždycky to olajkuje, vždycky se snaží nějakým způsobem vlastně na něj zareagovat. Tohle to muži dělají vždycky z toho důvodu, aby vlastně byl ten důvod, aby tady byl vlastně ten krůček k tomu, aby začala ta konverzace mezi vámi. Velice často, když nevědí, jakým způsobem tu konverzaci začít, tak to právě dělají tímhle svým způsobem. Proto jestli si všímáš, daný muž, daný kluk ti lajkuje každý tvůj příspěvek, každou tvoji fotku, reaguje na každý tvoje instastory, dělá to z toho důvodu, aby na sebe upozornila, dělá to z toho důvodu, aby vlastně, jak jsem říkal, navázal mezi vámi tu konverzaci. Jako další signál zde mám rozpaky a zmatek. Ano, velice často tohle nastává v prvních etapách, když vlastně daný kluk začíná být více v kontaktu s danou dívkou, která se mu líbí, tak buď dělá nějaké různé přešlapy, říká nějaké přeřeky, zmatkuje v některých situacích, zkrátka a jednoduše vůbec necítíš jistotu, vůbec v něm necítíš tu jistotu v něm samotném, jak bych to lépe sformuloval, necítíš, že daný kluk je vedle tebe si jistý. Protože v 90% muži, kterýmu se líbíš a on ti to nedokáže říct, tak je to ve většině případech muž, který nemá moc silné nebo zdravé sebevědomí. A ještě k tomu, když se objevuje vedle objektu, který se mu líbí, do kterého je zamilovaný, tak to na ten okamžik samozřejmě je to jako zemětřesení. Daný kluk vůbec neví, jakým způsobem se chovat, vůbec neví, jakým způsobem vlastně vůči tobě dělat ty správné kroky. Proto jestli vnímáš od daného kluka takový stý zmatek, tak tohle je právě z toho důvodu, že se mu líbíš a má nízké sebevědomí a nedokáže ti to vlastně kvůli tomu říct. Jako další signál zde mám úsměv. Když daný kluk se usmívá a dívá se ti do očí. Dovolím si říct, že tohle z toho lidi docela dost vnímají na podvědomí bázi, na bázi instinktu, že v momentě, kdy se na vás někdo usmívá opravdu upřímně, v momentě, kdy opravdu ten člověk je vůči vám otevřený, tak to cítíte. Jestli z daného kluka cítíš, že vždycky, když se na tebe dívá, dívá se ti do očí a u toho se usmívá a ty cítíš, že je to ten upřímný úsměv, znamená to, že daný kluk má k tobě tak silné sympatie, má k tobě tak silné city, že vlastně ono mu to ani to tělo jiným způsobem nedovolí vůči tobě se projevovat, než s úsměvem, než to, že vlastně bude projevovat tu radost toho, že ježišmarja, ty jsem tady zaklepil celým stolem. Že bude projevovat tu radost, že vlastně vůbec se s tebou může vidět. No a jako poslední signál na dnešním seznamu zde mám, že ať jdete dělat cokoliv, ať dostanete sebe šílenější nápad, on do toho jde s vámi. Jestli se rozhodneš a chtěla by si právě teď jít do kina, napíšeš mu a on s tebou půjde. V okamžiku, kdy se budeš jít projít, napíšeš mu a on s tebou půjde. Zkrátka a jednoduše, on nevynechává tu příležitost, tu možnost s tebou ten čas strávit. Jakmile vnímá, že tohle muž má vůči tobě, nebo má to s tebou takhle, že to takhle s tebou má nastavený, tak v ten okamžik tohle je opravdu silný a velký projev toho, že o tebe má zájem a že vlastně si cení každý vteřiny, kterou může s tebou strávit.
Já doufám, že tohle video pro tebe bylo přínosné, doufám, že v dnešním videu si našla odpovědi na svůj dotaz, nebo že najdeš vlastně ty signály, které ti potvrdí, že daný kluk je do tebe zamilovaný. Já budu rád za tvůj like, odběr a zvoneček, tvůj pohled na dnešní seznam, na dnešní tématiku dolů do komentářů a budu také rád, když se podělíš o to, jaký máš dneska den. Připomínám, dole video v popisku najdete všechny kontakty na mě, pokud máte zájem o konzultaci. Užijte si krásného pozitivního života, vnímejte i ty banální věci, vnímejte i to, že ne každý bude s námi i v okamžicích, kdy se nic neděje. Tohle je, dámy a pánové, dost velký projev ve spoustě situacích vlastně toho, že tomu druhému na nás záleží. Těším se na vás zase příště, zatím ahoj.